Na jarní část soutěže se připravují fotbalisté Velký Žernosek. Po podzimní části třetí třídy se tým nachází na třetím místě tabulky s minimální ztrátou na vedoucí Brňany a trenér tedy může být spokojen. Potom, jak jsme měli sezonu rozjetou zhruba v polovině září, kdy jsme tabulku vedli o 6 bodů a dařilo se nám jak herně, tak střelecky, tak ten závěr té sezony byl docela pošramocený. No. I když pořád je to hratelné, ty dva body ztráty nejsou velké a dá se s tím tříbodovým systému leco dělat na jaře, takže je to dobrý, jsme spokojení. Velké Žernoseky se rozhodly jít cestou atraktivního útočného fotbalu a tomu také odpovídá skóre zápasů a počet vstřelených a obdržených branek. My jsme za celou sezonu prakticky neuhráli výsledek s nulou, až v posledním zápase jsme vyhráli 1-0, jinak jsme opravdu hráli zápasy takový divoký, takovou tu holandskou ligu, kde padá hodně gólů. Stejně jako většina malých neprofesionálních klubů, také Velké Žernoseky mají problémy se stabilitou hráčského kádru. Pracovní povinnosti a dlouhodobá zranění nedovolí několika žernoseckým hráčům do jarních zápasů nastoupit. Teď jsme museli sáhnout tomu, že jsme oslovili některé hráče z Ústeckého okresu, kde máme dobré kontakty, a teď s námi trénuje 4 až 5 hráčů z okresu Ústí, dá se říct z Army, z bývalého dorostu Army a z Neštěmic. Po zápasové stránce mají žernosečtí přípravu pojatou turnajově. Hrajeme turnaj v Neštěmicích jako každý rok, ten začíná vždycky koncem ledna, takže máme tam odehrány 3 zápasy. Jsou tam mančafty z B třídy, jsou tam mančafty z Děčínského okresu a z Ústeckého okresu. Dá se říct, že vlastně z třetí třídy jsme tam jenom my, jinak to je všechno mančafty z vyšších soutěží, no a zatím jsme tam dvakrát vyhráli a včera jsme prohráli s Neštěmickým starším dorostem 4-3. Velké Žernoseky mohou hrát na jaře v poklidu, k postupu do vyšší soutěže ji nikdo nenutí, ale když se šance nabízí, proč ji nevyužít. První zápas jarní části odehrají proti týmu Prackovic 22. března. Myslíme si, že by byla škoda se o to nepokusit, zvlášť když teď je vymyšlený systém z baráží, že se dá postoupit vlastně i z druhého místa přes baráž s předposledním mančaftem z okresu, takže pokusíme se o to, když to nevyjde, tak nám někdo hlavu neutrhne, ale byla by to škoda, protože ty Žernoseky opravdu do toho okresu patří. Jsme byli tradiční účastník této soutěže a hráli jsme tam dlouho. No.